Kiki mam na boczki. Ważne. Jaki fotki chcesz? Siema, i tam są, a ty sami tak chcesz, byś prowadził od kolei debil. O co ty, jeli to mali? Tam są, a ty sami, tam nic jiného neuvidíš. A ty jsi prostý přejet, jo? Neučíte. My učíme volno, že se učí. Ne? Co to myslím? To je mňukalec. To je, ne? Ty kotury. Proč je gala? Proč koko se vole? Jo, prohrál, to bylo dobrý. Ale koko se vole, proč to nehoří, vole? Já jsem to koukal, co možná bylo. No. Ty si nejplatný, vole. Na? Jezdeš. Jaký porno jste, vole? Jaký porno? Jste vědět porno? Pořádný, ukážu pořádný porno. Jo, tak jedno mám. Jo, to bude mě. Jsou pořádný Herkulesové. Tak jedu. Ale ty jde naplnou. Hej, to porno ode mě, ne, Tomáš? No. Herkules. Cože? Herkules. Jo, potkáme. Tam je i video, když jsme vytočili a chceli vytočit, ne? Jako dva proti tady, spustí ho úplně. Znám ještě video, když jsme se rovno postupili na ruletě, tak jsme rovno postupili. Hej. Co? Luďo, udělej to. Ne, už to máš zase. Jo, oni prožili, už jeli, že jsme jeli. Jeli na plnou, ale... No? Dělej, máš nějak malé. Jsi teďka přesvakla někam. Ne, jsem to slyšel. Tam je víc takových fotek, a jsou potom proti sobě. No. A i video je to. Nemáš zač. A kapry, 15 tisíc nožíš. Ale máš zkus. Už tam na dole tam šoká, jo. Jo, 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 jo. Jenom Marušku a šáš. Já se vám ulaš. Jo, jo. Čeho se zase mějte, upište se. Ale, můžete mi měli na nějaký líbilný fotky, co tam měla bude. Tam někde, jak je to? Jezu, to je kočka. To je Ben, to je Šarkoň. Krávě v posteli svůj. Klára, říkám Marině, ta tady je podobná hodně. No. Má důležitý vlasy. Říkaj, nemáš. Jasně, já vidím. Jo. Večer, tam uvedíš. Holky, nebo spádne. To mě, jo. Tada. Nějaký další? Ježiš. Čup. Banána. Ty piče.